Takže servus lidi, já jsem Vasi, já vítám vás u nového videa z mojej nové série a je to série, o které jsem vám říkal. Je to Battlefield 4, neříkal jsem vám přesně, že to bude Battlefield 4, ale je to tady a dneska je tu celá naše crew, je tu Vajdy. Je tady Freezy. Zdravím čeč. A je tady Ferry. Ferry? Ale borci. Ferry? Sorry, já to teďka byl jiný jinde. Dobré, dobré, hej, tak já jsem teda US, jo, s Vajdym a dostanete na prdel. No, tak to si jenom myslíš, chlapče. Dobré, hoši, jedem. Hej, jdem na Gčko. Ferry, slyšel jsi, jo? Můžete přijít, no? Pojďte, vole. Tak jdou z toho ruku. Do prdele. To mě dostalo. Hej, ale ti nevíš, že já jsem se držel teď, ale. A zvládl jsem to, vidíš? Jsem ti to slibil. Jo, jasný. Au. Hej, bacha, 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 to bude Freezy bez tak, vy jenom hlupo. Freezy úplně už tady dýmí, vole. No, dýmí. To byl Franta, vole. Jo? To byl, vole, Ferry. No, neboj. Jo, ale nevím, kde je Freezy. Freeze někde vole cibulí, jo. Jo, s kůkou v kebuli možná, vole. Mocný pavno. Jinak doufám lidi, že jde dobře slyšet hra, nastavoval jsem to jen tak narychlo. Hlavně abyste slyšeli to ty blázny, vole, který tu jsou s náma. Abyste slyšeli hlavně. Hej, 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 tam ne. Já se absolutně nemůžu. Ty kurva! Drtí o mě. Hlavně frézu, ať slyší. Ferry nějak nemluví, on se stydí. Pít. Tle. Tle, milion odběratelů, co bys chtěl. Milion, vole, to jo. Ty vole, kdyby měl milion odběratelů, natáčel bych s Freezym, vole, to by dopadlo. Co se mě má, vole? To by... vole, To by se zbouralo celý YouTube, vole. Díky ti. Jasně. Tobě ne, Ferry můj, ten mě oživil. Kdyby se na mě vyjebal. Jo, já vím. Já jsem kamarád. Proti teď, no. Proti kamarád. Hej, Freezy jako... dostane na prdel. Jsem to Ferry trošku postaral, co? Soráč. Ježíš, jsem chtěl oživit. A musím být zdravoťák, to jinak nejde, ale... co si vezmu? Já to ještě zeslabím, to rozhlasit. Já si to hodím tak na 25%. Nebo tak nějak. Jinak můžete poznat asi z hlasu, že tady Freezy už není nějaký klučina, že už je to nějaký starý pardál. Jo, pojď do mě, vole. Starý dál, vole, z Oberlí už. Teď až 60 budeš dýmit batla, vole, úplně. Kompl za 50 tisíc, ale batla, vole, jede, žochu. Ty zabil. To mi nedělej, au, vole. Au. On má, vole, on má upravenou míž na berlu, on to ovládá berlama, vole. On má berlu jako pušku, vole, jede. Já hraju Jarinem, vole. Dobrej joystick, vole. To víš, jo. Ale vidět, když lítám, vole. Kde se prodává, vole? To je domácí výroba. Já, vole. Upsi, vole. Hele. Ty vole, mě nifnul. To nenifnul. On nechtěl dát, ale... Au, já nemůžu zabohat nic přežít.
Ferry, to bude dobrý týpek, že? Ta 140. Nebojte se, sama nic přejít. Ferry je i mimochodem taky takový starý pardal, jak tady Freezy. Oni jsou kamarádi. No něco mladší. Jo, jasně, vole. Nelží, aspoň nelží, vole. Nejde nelží. Freezy mi to, vole, to, vyzvoní. Freezy mu je 60, vole, a Ferry mu je 50. A za to vědíš, že... Tak jedině přítelkyně. Co, přítelkyně je 60. No. Tak to nechceš, no. Hochu. Ať to už je docela plecháč. Nechci být vulgární, ale na staré znáte to, ne? No vy ne, ale vy ještě chtějete do plynu. Jdeš tlámu aj zle. Hele, jak po mně, tak já do tebe, bo. Buď rád, že nejsem stejn za tebou, bo. Ty bys ho tam měl. Hej, nevidím tě tu zatím. No buď rád. Že až mě uvidíš, tak ucítíš, vole, ten smrad, bo. Ty vole. Ty taky, vole, a hlavně, a hlavně to, hlavně to koleno, co máš na hlavě. Koleno, vole. Čelíčko, vole. Ty vole. Hej, vy dva, no nic, nemám slov. Lidi, on to nemůže říct teďka do videa, on se stydí. Hej, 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 nestřelejte po mně. Já můžete očekávat tady z Battlefieldu hodně epizody, jelikož tyhle blázni to gamblujou denodenně, že, hoši? No, jistě. Ti, co chodí ho makat, vole, a dělají na to živník, jak to jste vy dva, ty vole. Chrápou ve škole, pak mají čas hrát. To prdele, vole. Hej, Frizi, nevymlouvej se, že ho makáš. Nech to nebo tvojí máti, vole, jo? Co? Nech to nebo zavolám tvojí máti, víš, že jsou s ní, vole, jedna ruka. Aha, jasně. Ty vole, jo. Hej Vajdy, ty jsi tu včera nebyl, jo byl vlastně, Ferry tu nebyl, hej Ferry vole, to jsi měl vidět hochu, Ferry si mě vůbec nepodpořil, Heizel mě ještě vole prodal. Tak jo, ty tvoje mama měla pravdu. Ale jo, no. No jistě. Aspoň nelží, vole. Měla pravdu. To napíšu do komentářů, kdo měl pravdu. Jo, přesně tak. Musíš jim říct, o co jde. Hej, až musí se k tomu dostat, počkej. A tady musím někoho zabít. A jsem mu zabil. Počkej, počkej. Já chci najít Freezy, jo, já ho chci zabít, aspoň jedno. Jo, že? Já ho chci, vole, odtankovat úplně. To půjde na C-čko. Jo, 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 to je kůže, vole. Jo, da, jo, Freezy, dostal to! Ty parchat. Hej, jo. Je to tam, dostal. Nice. Jo, tempere, vole. Freezy nepůjde do práce skrz to, vole. On tady bude tak dlouho, dokud mě nezabije. No však jasně, vím, kde bydlíš. Nevíš. No vím. Nevíš, vole. Jim. Asi jo. Tak počkej. Jo, jo, očkám. No jsi měl adresu, bych za tobou přijel a sestavil ti kompa, vole, takže... A mám dobrý pamatovat. Hej, nedával jsem ti adresu. Aval. Nedával. Aval. Nedával. Dával, ještě jsi mi říkal, kolik stojí vlak, ty vole. Tak si hňuk. Ježíš, kam jsem to vlezl, vole, za všecko může Ferry, vole. Ferry, vole, radši stíká, on se nám tam směje úplně nejvíc, vole, za tam. Bodej. Ferry se chce vyhnout, vole. Soustředěnej, ty víš, Fizi, že? Nice. Až moc právě. Vím, jaká bije. Ferry, tebe taky dostanu, neboj se. Taky to na tebe dojde. Jo, víte, co chci? Na každou svini se vaří voda. Přesně, vole. Na Ferry už se vaří už dlouho, vole. Už bys toho mohl, vole, i smaží vajíce, vole, v tom. Ty vole, já mám tu vesmírnou zbraň, vole. F2000? Ne, takovou tu, vole, co zamřešuje. To je dobrá. Tu... Tam. Vesmírná zbraň. Jinak lidi, chtěl bych upozornit, že tady tyhle videa z BF4 budou brány jako ve stylu, jak to hráváme normálně i mimo kameru, takže jestli uslyšíte třeba v pozadí
třeba od Freezio, někoho z rodiny, nebo někoho ode mě z rodiny, nebo z Vaidio, nebo takhle, takže to berte úplně s rezervou. Ale chtěl jsem nějaký videjko natočit, no. Freezy už se, vole, nemohl dočkat, až to natočím, tak jsem to prostě musel natáčet. To už nešlo takhle. Freezy skrz to ani nešel do práce. Přiznej se, vole, že jsi nešel kvůli tomu do práce. Je, tak zhazuješ, ty vole. Ticho, vole, šef se na to bude dívat. Jo. Jo, to je taky gambler, vole. Jejda. Vlastně ty si hovado. Asi hovno. Ty vole, proč kecáš těm lidem, ty vole? Ty vole, aspoň nelži, vole. To je úplně brutální hláška, bo to jsem slyšel v jednom seriálu. To bylo aspoň na lži. To budu teďka na Freezio furt kydat. No, si, neboj se, počkej, až umřu, volám Máti, va. Ty vole, ochu. Hej, myslíš, jako, že moje Máti za tebou bude stát, jo? Jako. No já nevím, jestli bude stát ona za mnou, nebo já za ňou. Hej, ty si hovado, vole. Hej, to by mě zabil, vole, nějaký debil tady. Ty tě rozstřelil, co? No, jasný, vole. Tak já co jiného myslíš, ty prase? Nic, no, hra odpojená, byli jste vyloučení. Ty vole, nemáš hackovat, vole. Ne, asi. Dojebali jste to. Ty mě tam zazuješ, vole, a to je ono. Jo, jasně, jasně, jasně. A tak se mě dařilo do prdele. Ale víš, jak kdyby jsi nehackoval, ochu, tak si na tom... Nejsem žádný cheater. No jasný, život. Známe, že? Tak se podívejte na mý score. Ty tam nejsi, vole. Ty tam nejsi, jak se na tebe můžu podívat na score, jo? A tak se mi podívejte na můj profil. To se mi nechce. Cheater. No, to tam vidím, vole. Do prdele. Freezers.cz ukončil... Ne, zase tank, do prdele. Vždycky mě zabije nějaký tank, jako. To tam Carlos, ty vole. Teď mě to tam psalo nějaký... Franta! Naplnění Chelsea. Hej, kde je Franta, vole? Ferry. Jak si na tom, kaš? Ah, 19-12, to je hajzl. Dobře mu to jde. Mně to nejde třeba vůbec. Mně taky ne, vole, já jsem... Tuhle mapu ani nehrál v životě. Protože malete sračky a to nám to prostředí, že jo, sérii. Ty vole, nemluv. Kašlu z tebe. Tak si vytáhni to Jarina z huby, vole. To utlumil, vole. Ty jsi Jarino, Freezy, vole, hej, založ si kanál, vole, ty budeš úspěšný jak nikdy. Ty vole, překonáš aj PewDieho, vole. Zase tank. Já na to jebu. Tak takovýhle věci přenechávám dětskám, víš? Jo, jasně, jasně, vole. Já nemám čas na pičoviny. Bez tak, vole, po nocích tam natáčí nějaký, vole, let's play, ochu. Já si, vole. Na Ferry, batla. Zpátky za tebou, jo? Jo, Freeze už tu je, takže můžeme pokračovat v zabíjení. Já jdu do tanku. Jo, na asistence, no, jak to? Já jsem na nule teďka momentálně zase, že? A i s penězma. Sadnu si na kule. Sadnu si na kule, dobré, dobré. Ježíš. Freezy, vole, a co ty nemyslíš, jo? Hej, dvě šitky na mě, jo, tady. Zas aeroplast, vole, ten mě předtím zabil taky jako první. Ty pičo. Och. Jo, asi ten se jako zabití, aspoň že tak. Letecký pasty, vole. Ty šurin, vole. Freezy, ochu. Freezy, lemon squeezy. Vole, to jsou knedle tady, vole. Ty pičo. Jo, Freezy, ty to dneska zabíjíš, to není. Hej, Ferry, ozvi se, řekni nám něco do videa. Řekni, bo není čas, pičo. Ferry. Kámo, podívej se na to score. A pak,
to mluv. 24-12. Přestaň mluvit. Dobré, ty. Hej, sorry, Yoshi, sorry, sorry. Třeba jsi se nějak z toho naštvaný. Ne. Do ků. A do prdele. Havok. To je dobrý, já vždycky někoho načnu, vole, Ferry ho dodělá, vole. Hej, Ferry. Řekni nám tady do videa hezky. O tvojí skateboardingové kariéře, všichni to chceme slyšet. Cože? No jo, ani pan Freezinka neví, vole, že Ferry jezdil na skateu. A jo, a jo. Ale kdysi dávno. No nevadí, ale jezdil. Nějakou. To se počítá, vole, ne jak Freezy, vole, ten sedí celý život na prdeli bez, takže jo. Ne. Já nevím, teďka nemůžu říct to s jistotou, protože ho neznám. Ale bez tak je to tak. Jo, vole, Freezy, přiznej barvu. Hele, já jsem v spisku skočil přímo na ženskou, víš? Já jsem měl čas na nějaký... Ajo, to říkám na prdeli. On dělal profesionálně gaučingu, víš jak? Víš tam vačky, vole. Ty vagači se vole v posteli s ženskou, vole, jak si hrát, vole, někde na s kolečkama, vole. S kolečkama, ty si šourek, vole. Hej, ale vem si, vole, kdyby jsi jezdil na skateu, třeba bys potkal, vole, nějaký... Tak bych měl dobřený kolena, no. Že jo? Kolena zas. A co bych z toho měl? Nic, dojebaný kolena. Ježiš, vole. Co je? Tak to mám... Hej, kdo tady mluví o kolenách, ty Jary, ne? A vyzdám si to. Ježiš, ojojoj. No nic, sada maso. Je, já myslel, že je to Ferry. On tak na mě podezřele mířil a nestřílel. Je. Ty vole. Ferry, koho hraješ? Ženy z tu podporu nebo keho? No to tady má anglický. Ale ten s tou bazukou. Tak to je ženista, vole. No, tak za ženistu. Pěkně, pěkně. I'm medic. Bitch. I'm sniper. Sniper? Kempiči. Freezy, kup si Division, budem natáčet. Ferry si ho taky koupí, Prej. Teď nahráváš do prdele, teď nahráváš betla, bavíš se, vole, o nějakých Divisionech, vole. No však jo? Nic, hovna, vole. Hovna, vole. To je takovej, ty vole, nevím, jak ho mám nazvat. To je prostě, vole, moravák, jak mi. Boru, piču, borovu. Barbosa Freezy. Co to tam vysolil, lochu? Piču, to neznám. Já se ti vůbec nerozuměl, co jsi říkal teďka? Piču, borovu. Jaká moravu? Piču, borovu. Borovačka, debil. Jo, jasný. Jaj. Ferry, to jede dobře, 25-13. Ty vole, toho jsem ještě nepotkal dneska. By to rádi ani. Jsou furt na jednom bodě, ale kdy dám to tam? No ale já z toho... Na jakém bodě? Já jsem si těšil, že z toho bodu půjdem už do prdele, protože tam to bylo docela šílený. Já bych řekl, že F-ko, protože vole, to je takový odpadlý bod. Fizi, hlavně mi říkej, kde jsme, jo? No, jsme v prdeli. Jsme v prdeli, já nemůžu vyskočit ani z tady toho potoka, už. Mě to tam kouzalo, já si mě tam potkal. Jau, ty vole, tank. Jaj, to je BTR-ko, aj po tobě, co? Ty jsi byl mezi těma kontejnerama. Hej, ale pěkně jsem se schoval jako docela. Jsem tady jednoho zabil. Jo, tak to je Freezy. Jo, využíval jsem tvoji lékárničku. Sichni, vole, Freezinko. Kurvo. No, to je Franta, je to tam, ty vole lidi, dneska jsem splnil svůj, vole, svůj quest. Ferry, zabil jsem oba dva dneska. Dělinou se necháš zabít na fire. Ale to byla jistota, chápeš, ne? Chápu. Ježíš, kdo po mě střílá? Kam běžíš? Ježíš, kam běžíš? Hej, Ferry to jaký dostal, ty vole, dneska challenge splněn. A už se blíží konec kola. Ty vole, tank. To vůbec neubírá nic. Vole, no jasný. Der Flugrer, vole. Tak, konec. Vyhráli jsme, hoši. Nevadí. Dostali jste na prdel. Ale dobrá hra, jako dobrá. Zabil jsem Ferryho i Freezyho, jsem spokojený. No, protože mě prvé vyhodili, že? Kdyby mě nevyhodili, tak... Nevymlouvej se, že tě vyhodili.
Vyhodili mě. Zabil jsem tě ještě předtím, ještě to vyhodilo, takže jako v klidu, v klidu, v klidu. Začátek, chlapče. Začátek. Jo jo. Takže tohle je všechno lidi z tohohle videa. Já doufám, že se vám líbilo. Tady s těma bláznama. Vajdy se tam bez tak úplně chlámal jak vínko. Jo. No. A nebo Ferry. Ferry. Ferry byl tak ticho, pěkně, takže. Takže můžete dát palec nahoru, můžete video sdílet a můžete napsat komentář, co si o tomhle typu videí myslíte. Je to takový funny moment z Battlefieldu, čtverky. A uvidíme se u dalšího videa. A nejspíš to bude asi Division, každopádně možná to bude další díl z Battlefieldu. Takže my se s vámi loučíme, kluci pozdravte. Zdravím. Jsi vole na to seru, vole. To ticho. No nic lidi, u dalšího videa, zdarec. Dar. Dar.